Pokus o rychlý break, dobrá přidávka na Nováka, Nováka, ale výborně vychytává. To vede ještě gól! Z ničeho nic se dostává Kladno do vedení. Ojnělý útok Kladeňáků, ten se nepovedl a na tom má před sebou spoustu volného prostoru a na to vdává vyrovnávací gól. Čedek, lehce faulován, ale hraje se dál a Tomášík se dostává k zakončení a to je 2-1 otočení podání Mladé Boleslavy. Teď dobře našel naběhnuvšího spoluhráče a Martin Tokoš si pohrál s defenzívou domácích. Joel Alin mu trošku skočil na špek, lidově řečeno, a Tokoš tak překonává. Dobrá práce s balónkem, podání Tomáše Chrousta. Teď Kladeňáci nevěděli vůbec, koho hlídat a bratrská spolupráce mezi Tomášem a Tadeášem Chroustem znamená, že Boleslav vede už 4-1. Zadávka na střed, Ulman zkouší z výběhu a nedaří se mu to a Natov teď může proběhnout mezi dvěma obránci. A Natov, i když faulován, dává branku. Teď už Natov, Kryžanek a Jakub Gruber má před sebou dostatek volného prostoru a nabízí Jakubu Bínovi a ten dává šestou branku. Zakono viděl před sebou pár metrů volného prostoru a vystřelil, ale tahle ta rána nakonec zapadla za záda brankáře Marka Pospíšila, trošku nešťastný zákrok, který se tam připsal v vozovkách, který jenom Marek Pospíšil, no a Filip Zakonov dává svůj první gol tohoto utkání. Přívarová nabídka zblokovaná, ještě tam však bojuje Sebastian Anderson, dobrá nabídka pro Přívaru a tohle to je gol do odkryté brány, krásná trefa, kterou se teď připravil Dušan Přívara. Míček míří na Aleše Hefra, Suchánek, tam je úplně volný Jiří Kárny a ten si pohrál s brankářem Pospíšilem, stav utkání je 8-2. Dobře našel Louvara a to je gól! Kanoníři Kladno dokážou střelit i třetí branku. V tomto utkání Jan Louvar dostal výbornou přidávku od Dušana Přívary. Přívara, vysoký balonek, který letí přes brankoviště, ale ukořistí ho tam Korych a Korych může pálit do prázdné brány a krásně se ten balon hází podél Alína. Stav utkání je 9-3 pro Mladou Boleslav.